Hello my friends a vítejte u další části naší krásné série ze hry Spelunky. Minule jsme se dostali do chrámu, tam jsme umřeli poměrně šílenou smrtí, když nás rozmáčkla taková krásná městečka, která se prostě tam rozjela a napila se nás na Tiki Past. A dneska se tedy pokusíme s tomu předejít a vyhrát opět celou hru jako vždycky. Neznám opět tam tajemných jeskyní opět dneska. Nevím proč, prostě jsem ho zmačknul, nechtěl jsem nějak přemýšlet o tom, koho si dneska vezmeme. A pokusíme se vyhrát. V zásadě. Ne vyhrát úplně, tedy dostat se do pekla a porazit krále Jamu, ale vyhrát stylem klasického spelanky, tedy porazit pouze Olmeka. A nic víc. To je všechno, od čeho běží, nestačí by se o nějaké nejvyšší skóre ani nic podobného. Jenom prostě dostat se z bodu A do bodu B a porazit finálního bose a být šťastný až do konce našeho života. To je základ naší hry, který může a nemusí také vyjít, jako prakticky pokaždé, když hrajete ne úplně jenom spelanky, ale jakýkoliv roguelike. Nebo roguelike, což je přesně tato hra. Spelunky je v támhle. Zda je to dobře nebo špatně, to se dozvíme za 2 vteřiny, je to velice špatně. Protože ho nemůže dostat bez použití asi lana nejspíš, co jsem tak nějak postřehl. Ale kdo ví, třeba jsem jenom byl absolutně slepý, ano, přesně jak jsem si myslel. Víte, co použil, abych ho dostal? Tohle zdraví na začátku hry bude velice potřebné, aby jsme neumřeli. Teďko jsem dostali první full damage a první hlavně stupinní damage dnešního dne. Ne úplně dnešního dne, jelikož jsem nahrával jako 2 díly v kuse, teprve ještě nahrávám, nebudu se do budoucnosti, ještě nahrávám, ještě jsem nenahrál 2 díly v kuse, právě nahrávám 2. díl v kuse a také poslední díl v kuse, jelikož bych asi umřel, takže výborně, tady si sebereme jenom tu 500 a dostaneme se odsud bez použití lana, jak tady můžu vidět, výborně, a asi do dalšího patra 10 000 je přijatelné množství, není velké množství, ale přijatelné množství. Takové průměrné by se dalo říct, možná mírně nadprůměrné. Aspoň pro mě, kdyby byl asi lepší hráč, tak by to pro mě bylo podprůměrné. A to nevadí, tady aspoň dostaneme pastu, takže další bonus pro nás na začátek. A zatím se tenhle run vyvíjí velice dobře. Zatím neznamená, že se bude vyvíjet velice dobře i nadále. Jak jsme se přesvědčili už mnohokrát, ano, a tohle to je přesně to, o čem mluvím, hlavně ať ten pavouk mě nezraní. Výborně. Do toho obchodu bych ani nešel. Když možná víš, že více bych potřeboval, alebo já budu sázet na bedny, že mi nějaké přinesou. I když v bednám nemůžete věřit, ale já doufám, že nám přece jen přinesou nějaké bedny. Nějaké bedny. Hra nám přinese bedny a bedny nám přinesou úspěch. To je můj plán, který asi nevejde. Ale aspoň se můžu pokusit o to, aby vyšel. Výborně, tady se nenachází něco, co by nás mohlo zabít, až tady tu šípovou past. Ale ani ta už nás nemůže zabít. Takže, OK, takže zhyň v horoucích peklech, netopíre. To samé můžeme říct o tomto hadovi, který asi brzo zhyne, přesně v této chvíli, nezasáhnout se šutrem. To by byl další stupinní damage z velké série mých stupinních damageů, které už jsme mnohokrát mohli v této sérii vidět. Tohle je, co se týče zlata, mnohem lepší kolo než minulé. Vlastně ani ne, protože máme teprve 10 000 v tomhle kole. Nekoupal jsem si nic, no, takže, ale už je lepší, už to je jako nejlepší než minulé kolo. Ne o moc, ale aspoň o něco. A ještě jsme ani neskončili. Tam nemá smysl to jít, protože tam nic není, kromě 2 hadů. A já ji nechci nějak vyrušovat, tady také nic není, takže 23 100 je naše skóre po druhém kole. 4 zdraví, 3 bomby, 3 lana a pasta. Mohlo by to být lepší, chtělo by to nějaký zásadní item, třeba kápy. V jiném případě jetpack, ale já si vyznačím bez kápí, budu skromnější, možná i climb gloves by se hodili. To jsou prostě itemy, které by vám měly pomoci s vítězstvím v této hře. Občas teda, většinou vám pomůžu s vítězstvím v této hře, bez nich nejste v dobré situaci, jako třeba právě jako nejsem a právě jsem umřel. Jak říkám, v téhle hře nikdy nevíte, co se stane, během 2 vteřin můžete být mrtví, což se teď přesně stalo. Ale my se opět pokusíme v našem druhém pokusu o projetí této hry udělat něco lepšího, než to bylo doposavať. To byl tragický run. Takhle to prostě bylo. Vyvíjel se ne úplně dobře, vyvíjel se průměrně, vyvíjel se tak nadprůměrně možná i, ale skončil děsivě podprůměrně, naprosto stupidní smrtí. Ne možná prostě stupidní. Stupidní možná jsem aktivoval toho taťku pavouka, ale to, že mi potom zabil, to už tak stupidní nebylo, to už je prostě tak nějak věc, kterou taťka podělá. Tohle byl stupidní damage, tohle byl absolutně jasný příklad stupidního damage. A asi by se měli trochu zpomalit, nehnat se až tolik za vítězstvím a postupně si ukládat dílčí cíle. Dílčí cíl číslo 1, bedna, která obsahovala 3 lana. Mohlo by to být lepší, teď dílčí cíl, to je debilní věta, dílčí cíl.
Dílčí cíl říkat nebudu. No, jdeme dál. Ne úplně dobré situaci, máme pouze 7000, takže teď je to podprůměrné. A hlavně jenom dvě zdraví. To je to nejhorší na tom. Tady obchod, co obsahuje obchod? Obchod obsahuje kompas, aspoň něco. Kompas není úplně i ten, který by rozhodl vaši hru, ale je takový malinkatý pomocník v tom, aby jste mohli vyhrát vaši hru. Tak, výborně, to se vyřeší velice inteligentně. Kompasy koupím nyní, abych potom už na to nezapomněl. A zatím máme málo peněz, takže ani máme na kápy, kdyby se náhodou objevila v obchodě. Tamhle je další bedna a taky zlatá soška. Ovšem, já se obávám tady té zlaté sošky, že by mohla naštvat toho prodavače. Když to asi blbost, ta asi prodavače nenaštve. Ta nemůže naštvat toho prodavače. Oltář, ten je mnohem lepší než cokoliv jiného. Takže oltář, cíl číslo 1. Cíl číslo 1B. Hodit to sem, aby jsme Spankyho trochu přizabili. Ne úplně zabili, trochu přizabili jenom. Tak, teď hlavně ho nešvihnout, protože pak by umřel. A my jsme přišli o náš item, který může získat z tohohle oltáře. Himmel, Hergofix zase začal toho exitu. Kolikrát už se nám tady to stalo? Ani to nechci počítat. No, nevadí. Přece jenom můžeme jít klidně dál. Ve velice špatné pozici, co se týče našeho vítězství. Ovšem, jsme teprve na začátku a všechno se může obrátit v lepší. Výborně, to je velice inteligentní. Nebudu si kupovat žádnou pusu ani samotného Spankyho. Tekon tady to nebylo aktivované, to je úplně jasný, takže uděláme to takhle, uděláme to také takticky. Půjdeme sem, tady se to neaktivuje, takže půjdeme sem. Vezmeme shooter, půjdeme sem. A doufám teda, že tady už se to aktivuje. Neaktivuje, to je velice špatné. Hoď shooter a vyskoč. Aha, ono tam byla. Co tam vůbec bylo, že to deaktivovalo ten chip, no nevím. Nebudu se na to stěžovat, sem nepůjdu, protože bych potřeboval, abych se dostal tam odsud a to se za to nevyplatí. Shooter si vezmu ovšem, ten nám pomůže zabít tady toho netopíra a taky odhalit tady ten něco, smaragd, safír, kdo ví co. Výborně, zatím se nám daří velice dobře, bych řekl. Ovšem teď se to může zvrátit v horší, naštěstí si to nezvrátilo. Mohlo by ale nezvrátil, ty mi zmiz z očí, ať už tě tady nevidím. Tudy a co se nachází v tady těch vázách. Dva nepřátelé, takže velká smůla, nevadí. Ty zhyň v horoucích peklech, ty mi dej hodně peněz, ne hodně, 17 není hodně peněz, ale aspoň trochu peněz. Další váza, která snad nebude obsahovat, tohoto je tady patro na zlato, tady v tom patře je OK, velké množství zlata. Tohoto obejdu tady tudy, protože se budeme tady té kobry, která by nám mohla způsobit velké problémy. Naštěstí tam nespůsobila a máme jenom $21,200. To už říkám, že je velmi velké množství na dvě patra. Ne velmi velké, ale moc dobré. Tady můžeme získat navíc krumpáč. A kdyby tady byl někde Spanky poblíž, někde přímo tady u toho oltáře, byl bych nejčastější člověk na světě. Ono možná bude, ano, je přímo tamhle, samozřejmě v té jámě s těmi hadry, kde se nachází ten krumpáč. Pojď sem. Lano, to byl nejdebilnější lano v historii této hry, tohle bylo hned vedle něj. Tak výborně a teď už konečně jsme tady, 3 lana za. Píšte zumit, není dobrá úplně výměna. Na tu stranu aspoň nějaká výměna. Víte co, já tady v tom levelu prostě půjdu přes právě Snake Pit, protože proč sakra ne. Tohle to hodím dolů, kdyby tam byly nějaké pasti. A tohle byl poměrně mělký Snake Pit, možná nejmělčí, který jsem v životě viděl. A nebo mi to jenom tak přijde. To bude možná pravděpodobnější. Na druhou stranu, toto zhodím sem a pokusím se tím nezabít. To se mi překvapivě povedlo. Bacha na tu kobru. Výborně. A nyní jsme v mnohem lepší pozici. Máme krumpáč, který nám umožní získat spoustu věcí, jako třeba prokopat se sem. A dostat nic. Climbing gloves si koupím. Aspoň nějaký další velice vítaný bonus a zvěsím odsud, protože už tady není nic, co bych potřeboval. Výborně. Opět náznak, jenom taký malý náznak toho, že by se tady ten run mohl povést. Ovšem ten náznak je absolutně zmařený tady tím včelým úlem, od kterého rychle se vypařím, než nás včely vyletí. Pak by se měly velké potíže. Pokud by nás teda vyletěla hlavně královna, pak by se měly extrémní potíže a asi by se byli mrtví. Toto je krátké džungle patro. OK, málem to bylo krátké
džungle patro pro celý náš run, jakož málem nás stalo náš život. Tam jsou opět ty včely, takže já odsud rychle zmizím, protože se včama si není radno zahrávat. Včely vás můžou zlikvidovat velice, velice rychle a velice, velice rádi to také udělají, když jim nabídnete k tomu tu možnost. Teď to radši odložím tady tudy a radši nejprve zabiju toho netopíra a teď se vrhnu zpátky. Spanky je teď v získatelné pozici. V docela jednoduše získatelné pozici, kdyby byl chytrý a skočil tady tu žábu, to za prvé. Pak ho vzal, to za druhé. Pak udělal tohleto a sebral mu ten bumerang a zabil ho tím jeho bumerangem. A asi si vezmu bumerang sebou, i když, no. Nejsem si, co si mám vzít, jestli krumpáč nebo bumerang. Já si vezmu krumpáč, protože krumpáč tam přece může pomoct více, třeba tady. Smaky už asi jako mrtvý, protože jsem slyšel nějakou tyky past, jak byla aktivována. A předpokládám, že on byl přímo u ní. Dobrý, třeba ne, tohle bylo poměrně těsné. Ale nic mi neudělal ten pavouk, takže nic se nestalo a můžeme dělat, jako by se tady to nestalo. Takže tudy. Tudy, už je mrtvý? Není mrtvý, výborně, takže super. Ona se jenom aktivuje tady tu past přes zeď. Je velice, velice sofistikovaná past tím pádem. Dobře, pičos by se úplně zpět, že ho máme. Takže teď možná spadl někam do tyky pasti, která se nachází na druhém konci mapy. To si zjistíme za pár okamžiků. Nebo se k ní teprve blíží. Dobrý. Všemu se velice překvapivě vyhnul. Tam ta žába bohužel neumře. To není úplně hezké. Od ní, že by neumřela, teď umře, tak správně. Ale jsem se to velice špatné pozice, ale na druhou stranu. Takže přeskoč to správně. Odlož krumpáč, seber tohle. Vylez tady tudy, seber tu bednu, která může obsahovat velké věci, třeba kamera, tak to rozhodně velká věc není a radši se nechám teda ten grumpáč. Takže zpátky ještě musíme tady tudy, což se mi nechce, ale prostě to tak musí být. No tak. A vyleď tady odsuď a super, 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 všechno zatím vychází, všechno zatím vychází přes tak, jak chci. Chtěl by to jenom víc bomb. Pro boj s Olmekem. Ovšem to je ještě za hodně, hodně dlouho, to je ještě hudba hodně daleké budoucnosti. O které bych zatím ještě neměl mluvit, jako se může zvrtnout. Tahle bedna ovšem může způsobit to, že se to nezvrtne, více lan. No to taky může způsobit, že se to nezvrtne, ale rozhodně jsou tam i lepší věci, které můžou v té bedně být. Takže co ty skrýváš za tajemství? Výborně, to je hezké tajemství, to se mi líbí, toto tajemství. Další váza, v ní se nachází. Nic, tak to rozhodně tajemství není tak hezké, jako bylo to minulé. Tady dosud rychle proběhnu, než se něco stane hrozivého. Tomu tomu vyrazím jeho bumerang z ruky. Dobrý, tady se nic neděje, kromě tady tohle topíra, kterého můžeme jednoduše praštit bumerangem. Tohle je mnohem horší místo, kde bych chtěl být. Tady bych rozhodně být nechtěl. Ale nic mi nezbývá. Dobře, tohle bylo velice chytré a velice profesionálně provedené. Takže dáme tohle a zmizíme odsud, než se probudí zpátky k životu. A necháme jeho kachničky létat nad jeho hlavou. Super. Tohle je poslední nové džungle? Jo, tohle je poslední nové džungle, je tady oltář. To je velice pěkné. To je opravdu nádherné. Abych řekl pravdu, toto nádherné není, ale měl bych být schopen ho zabít, málem, ok, tady, běž sem. A teďkon ho zabij, přizabij, aspoň po druhé. Tady to se opravdu hodně obávám. Ani tak moc, až jednou ho přizabij, tím ano úplně zabij. A vyleď tady tudy, výborně, ty umři a skočíme tady tudy, ty taky umři. OK, tohle bylo hodně těsné. Teďkon mám opět názra, absolutně pohřbila svojí vlastní sofistikovaností. A ten se mi vážně nelíbí tam vzadu. Takže já použiju také bombu, abych ho také hezky odklidil z cesty. To bylo podle mě docela chytré, i když ne úplně dobré s ohledem na suroviny. Ale to nevadí, tamhle ta masožravka mě taky poměrně depta, na druhou stranu jsem se jí dokázal velice krásně vyhnout. Ten oltář byl nad náma, ne, ten oltář je přímo tady. Zmiz ode mě. Ty u toho oltáře prosím tě nebuď, protože ty bys tam mohl způsobit velké problémy. Nechci si proti sobě poštvat kálí, momentálně ne. A nevím jediný důvod, proč byste měli chtít poštvat proti sobě kálí, protože pokud neděláte nějaký epický super challenge s koulí, protože když ji našvete opravdu hodně, tak prostě na vás připevním kouli, která z vás nebožuje to, abyste mohli běhat, skákat vysoko a tak. A rozhodně, nevím, kdybyste prostě chtěli nějaký challenge, tak třeba byste možná chtěli našvat kálí. Ale myslím, že to by byl challenge opravdu velice náročný. Co chceš ty?
Ty už chceš brokovnice, já chci brokovnice, je mi to úplně jasné. Tu zatím ti nemůžu poskytnout, možná příště, až budu hrát off screenu, tak se budu pokoušet odemnout zkratky. Tohle bylo, ano, tohle nebo jenom těsné, tohle bylo absolutně tragické, protože tam se prostě opět se na nás hra poštla proti mně. A chci říct, víte co? Zkusíme odemknout zkratku. Zkusíme získat brokovnici na, ne to nechci dělat challenge, na džungle tím, že použijeme zkratku do džungle a zkusíme odemknout aspoň tu zkratku, protože už máme čas na další run. Tak aspoň něco, aby jsme dokázali udělat. Hoď tam to lano, výborně. A jdeme odemknout zkratku. Na to potřebujeme brokovnici. Což znamená, že potřebujeme nejspíše detar restless level. By byl nejideálnější, ale kdyby třeba ji najdeme náhodně. To je nepravděpodobné, ale není to úplně nemožné. Tohle je absolutní zóna děsu a hrůzy. Pojďte se na to, kolik tady je těch opic. Nějak jsem je všechny zabil. Nevím se menší pojít, jak se mi to podařilo, ale dokázal jsem to. Má smysl se pokusit aspoň zabít prodavače, asi já nevím. Když to mi vůbec nejde, nikdy mi to nepůjde. Aspoň se to můžu pokusit, ale že? A seberu rokovnici a zabij ho. No vyšlo to. Takže dámy a pánové, teď už jenom se pokusíme zabít všechny prodavače ve zbytku hry a hlavně dostat se do ledových jeskyň s brokovnicí. To je základ všeho. Toto není dobrý začátek, protože tady nás to může poměrně zrujnovat. Samozřejmě ještě jednou to tam dá hra za sebou, aby to bylo velmi zábavné. Asi aby nás prostě chtěla zabít, tak prostě to tam dá dvakrát, ale na mě se jen tak nepřijde tahle hra. Tak, tykon tady tudy dolů. Neříkám, že nejsem schopen zabít všechny prodavače v celé hře, ale není to úplně moje taktika, protože nejsem je schopen zabít vždycky. Hodněkrát mě prostě už zabili, samozřejmě jsem se pokoušel o to projít celou hru bez toho, aniž by mě zabili, abych je tady všechny zabil, ale nedařilo se mi to až tak dobře. No tak tohle to teď bude velice akční, takže ho takhle schodíme a teď ho zabijem brokovnicí, výborně. Co máme tady? Tady máme něco, by mi byl tak speciálně, tady oltář. Ovšem Spunky nebude úplně asi blízko, jak teď tady vidím. Ty zhyň, Spunky je támhle. A tam je taky ještě nějaká bedna, takže já tam půjdu. Jakož to může být velice dobré, kde jsem musel tu pastu? Jo, z obchodu, který jsem vykradl, jasně. Je mi to jasné, je tady bedna, která skvěla 3 bomby, takže se ta jedna bomba určitě vyplatila. A teď tě vemu a dostanu tě k oltáři, aspoň se pokusím dostat k oltáři. Nebo třeba 2 lana na to asi. Jenom jedno možná, ne, nebo 2. A budu třeba 1 a 1 bombu, tak aspoň to trochu tak nějak dáme dokola. Tak, výborně. A teď musíme se opět pokusit nezabít se tady tu tyky pastí. Správně. Můžu sem dostat Spring Juice, to nám může také pomoct, ale může, nemusí, to je ten problém. Spring Juice nám může pomoct, nebo taky nemusí. Ale doufám, že teď nám pomůže teda. Prvá šance bude čekat u východu, tamhle je. Tamhle ho máme. Jak se s ním poradíme? A možná zkusíme epickou supermobu hodit, ta se nám nepovedla. Ale kdyby použil ještě jednu. Himmler je také kousek. Že bych třeba skočil sem? Ne, tak to taky nevyšlo. Takže ještě jednu bombu použijeme. Ale no tak vážně. Ještě jednu? No, už výborně. Tak. Tak se to má správně dělat. Ne. Dobře. Hezky, krásně se to provedla opice. Nevadí, já tě klidně zabiju i tak. A vzhůru tedy dál. Opět se pokusit odemnout zkratku. Tohle to bude třetí level, pokud se nepletu. Jo, bude třetí level, ještě nám chvíli 2 levely. A výborně, dá restless level. Takže jsem nemusel ani krásit ten obchod. Ale jak jsem to mohl vědět, že tady bude tady ten level? Tak co máš ty tajemná bedno? Více bomb. Více bomb se nám možná nejspíše bude hodit. Nevidím jediný, proč by se nám nehodilo více bomb. Tady máme, když tak naší brokovnici další, kdybychom chtěli. Ale já ji nechci, protože na co, že jo? Ty zhyň v horoucích peklech. Tohle to prostě asi odbouchnu, protože se mě s tím nechce stresovat zbytečně. Tam je Vlad. Není Vlad, to je Drákula. On nějaký vampír. Zabij vampíra, tak výborně. Vampír nám dá teda kápy, která by mohla být velice užitečná, takže si seberu kápy. A nemusíme více itemů. Ovšem tamhle je ten prodavač, který mě stresuje víc než cokoliv jiného. Hoď tam hezky efektně tu bombu. Jo, super, máme ho. Odbuchni se, dobře, v pohodě. Daří se nám hezky teda zabít prodavače, potřebuje na to hodně bomb. Na druhou stranu mám jich dost. Jakož v tom obchodě prvním byla krabice s bombbox, takže zatím super, poslední level. Teďkon už jde o všechno.
Pokud jsem teďko podří tenhle level projít, jsme výborní. Pokud jsem ho nepodří projít, tak smůla. Tady jsou dvě bedny, takže nevidím jedinou, proč by se tady neměli použít jednu bombu, aby jsme je dostali. A v jedné se nachází více lan a v té druhé, tady ten šnek mě tady stresuje více než cokoliv jiného momentálně. Para padák, parašut, takže, aha, tak tady tudy není cesta dál. Já si tady ale vytvořím. Uvolnil jsem netopíra, ale naštěstí se mi ho podařilo ho zabít předtím, než mi udělal nějaký damage. Ta žába by mohla způsobit velké problémy, ale nespůsobila. Myslím tak sama sobě. OK. Umři. Explosivní žábo. Prodavač je naživu. To není hezké, ale nemá svůj brokovnici. Jdeš do exitu, kašli na to, dobrý. Prodavač naštěstí nenašel svůj brokovnici a tím pádem tam tadadá. Zkrátka budeme čekat na první pokus, jsem velice spokojený. A proč teď nebudeme pokračovat, když už jsme tady. Tak zkusíme se aspoň do konce celé hry opět. A tohle asi možná bude poměrně rychle ukončeno naše snažení. Ano, bylo určeno rychle, než to bych původně očekával. Takže dámy a pánové, já doufám, že se vám další část naší krásné série z hry Spelunky líbila. Pokud ano, nezapomeňte palec nahoru a já bych se s vámi prostě tím rozloučil. Slovy Hypanet a uvidíme se si u nějakého mého dalšího gameplay videa.